Už mám 3 krystaly. Aaaaaaah! Jeden! Nevím, jak to bude nahlas, trochu to slumím zatím. Nevím, jak to bude nahlas. Ty piča, a jo, už insta jedem, jo? Oh shit, bro. To by mělo být něco jako... Něco jako Slenderman, jestli jsem pochopil správně, tak bych měl něco pick-upovat nebo co. To co jako do piči? Rad... Sorry. Já nevím, co mám dělat, kurva, jako. Mám jít k tomu modrýmu? Jako toho mám pozbírat ještě 13? Jsi zajebalo na hlavu, ne? Oh shit, krav. Tady to zazdí někde. Kvalita jak tvoje videa. Ha, ty kokot! Flash it. Jak flash it? Co jako flash it? Dveře. Ha! Co to bylo, pičo? Hej, dík fale za ten gift, a to se. Behind you. Huh? Ah! Ah! Co? Jak herec? Co mě jako zabilo? Chat, shut the fuck up. Já nevím, jestli mám mlátit na ty dveře nebo ne. Teď absolutní smurf, ok? Ok, nebudu mlátit na dveře. Jedna. Já nevím, jestli mě jako z těch dveří na mě něco vybáflo, nebo? Proč na mě něco vyle... HA! Diamant. Čtyři. Už jenom 3, kámo, už jenom 3. Kde to je? Musím to najít do piči. Už jenom 3 krystaly. Se za 6 měsíců. Kde je? Aaaaaaah!
Nie wygra radar! Nejdřív bych to pobíhal po těch krajích. Pobral všechny tady. A pak šel přímo doprostřed. Já nevím, jestli jako když sprintu, tak on po mně nějak... Ty koko, co to je? Co tady po mně vždycky skočí? 8. Ok, shut the fuck up, shut the fuck up. Ok, takže, o můj bože, tady je strašně moc. Již doleva a přede mnou je milion. Co to bylo za zvuk? Teď tu má, tady byl milion. Tři, zpátky musím mít. Zpátky můžu. Ne, kde je? Jsem dead. Hlas krystal. Tudma. Co? Aha, I get angry when you run. Tady to musím obejít. Mlaď na ty dveře, ale možná když zamlátím na ty dveře, tak on jakoby jde zrovna k těm dveřím, na který zaťukám, tak šitru, tak to možná funguje reálně. Já nevím, když otevřu ten radar, tak je to jak kdybych pauznul hru, nebo na mě pořád může. A co mám dělat, jako když ho vidím, to musím utíkat reálně. Já musím utíkat. On je jinak chytne. Tam tu stranu je letit všechno. Double. Co to za zvuk? Já musím utíkat, vidíš? Počkej, předtím než to vezmu. Tady dva a zbytek zpátky. OK. Jeden? Ho, oh, to dám. Ty to actually dám. Ah! Co? Ty jsem neběžel! Kamo, to je garbage.